Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Předchozí video bylo o závodech, tentokrát jsem na svazové vodě, na své malé říšce. Jsem trošičku takhle inkognito, protože jsem si všiml, že začalo chodit nějak víc lidí, takže nebudu úplně ukazovat místo, kde jsem, ani jak jsem se sem dostal, což asi většina z vás chápete. Ale jsme na řece Opavě, jsem na určitém úseku a pokusím se o nějakého pěkného kapříka. Mám před sebou 3 dny, 2 noci, místo jsem si dopředu předkrmil. No a uvidíme, jestli něco hvízdne, jestli něco přijde a jestli vůbec přežijeme tady ty nálety komárů, protože jich je tady mrak. Takže držte palce, ukážu vám nějaké montáže. A snad přijde i nějaká ryba a podíváme se na nějakou krásnou říční šupinu. Tentokrát na to nejsem sám, mám tady s novou týma, takže jsme na to plně připraveni. Tak držte palce a jdeme do nich. Tak záběr, ještě přece měním. Klasika, tvo, už to nechcem. Co rybička? Co? Tak bohužel, první lov nic nepřinesla. Respektive jenom toho tlouště. I když se mi tady ryba házela, kapři se objevovali, tak to stejně nevyjelo. Je to divné, ale ráno jim to tam pošleme znova, hned ve 4 hodiny a věřím, že už to bude lepší. Takže dobrou noc a ráno na značky. Timo. Dobré ráno. Máme kapříka na prutě. Podjel mi tam nějakou váskou, ale naštěstí to povolilo, tak budeme zdolat. Thank you.
Tak to je ryba, kterou jsem tady celou dobu vždycky chtěl. Krásná ryba, bohužel i tady zadí vidra a nemá ani jednu prstní ploutev, ale tomu vůbec neubírá na kráse. Neboj se, neboj se. A dokonce nemá ani oko, tak to je pořádný bojovník. Další krásná ryba z řeky. Jsou krásní, opravdu. Nádherné ryby. Tak, jsme zhruba v polovině a zatím jako super chytačka, ty brďo, vůbec jsem nečekal, že to bude jezdit i přes den. Fakt jsem myslel, že to bude jenom o jednou maximálně dvou záběrech v noci, ale opak je pravdou.
Všechny ty krásné ryby přišly přes den, což je super. A věřím, že se tady motá i top fish, takže se tomu v noci trošičku přizpůsobím a budu těžit z toho rozjetého místa, co to půjde. Uvidíme, jestli v noci pípne i něco lepšího. Každopádně, pokud se v noci podaří a ta lepší ryba to najde, tak to bude boj, protože všichni ti kapři okamžitě po záběru, tak to napálí do první vásky, kterou vidí. Znají to tu velice dobře a už jsem je dvakrát dostával ven a pokaždé to naštěstí vždycky vyjelo. Každopádně myslím si, že s rybou 10+, pokud tady je, tak to nebude žádný met na tom prutě, takže držte palce. Jdeme do nich a ještě nějaké záběry snad uděláme. Co, je tam ryba? Jo. Co ty, Monku? Je tam ryba? No, nechej ho. Jsme přesně v polovině. Zítra už tohle dobou budeme balit. Na kontě máme 4 nádherné ryby, což je naprosto super. A začínají se honit mraky okolo nás, vypadá to, že asi zmoknem, už začínají pršet, bouří to. Tak uvidíme, co to udělá s aktivitou ryb. Nicméně posledního šupíka jsem vám ani nestihl natočit, to byla tak brutální jízda, že jsem chytal prut. No a při zdolavačce už jsem myslel, že to je to fakt ta ryba, pro kterou jsem tady přijel, ale nakonec se z toho ukázala nejmenší ryba výpravy, ale s největším elánem a s největším potenciálem. Nicméně jdu si teďko ještě nachystat trošku krmení. Řeku si před večerem ještě prohodím, protože věřím tomu, že tady celý den ta ryba je a žere to místo. Konec konců jde to vidět i z těch ryb. No a uvidíme, co přinese večer. Zkusím jeden prut vyloženě na tu větší rybu, mimo ten krmák, a snad to vystřelí tou správnou fiškou. No. Uvidíme, jak to s něma ještě teda udělá, co s něma udělá ta bouřka, no a nachystáme to na pěkno. Ne, na pěkno ne, na hezky to nachystáme. Unavený, že náročné to je. Tak, mám před sebou ještě tu jednu noc. Ani ve snu by mě nenapadlo, že si přes den tak krásně tady zachytám. Byly z toho nakonec 4 nádherné záběry. Ty byly to. Teď jsem měl záběr na 2 20, kterým jsem jedním prutem vlastně na noc přitvrdil, jelikož jdu už po trošku větší rybě. Takže jeden prut jsem dal 2 20 pod sebe do pasty. Taková ta klasika, kryla. Něco na větší rybu a už tam do toho něco najelo, protože se mi zatřepala špička. No a druhým budu držet tu popku a uvidíme, jestli v noci něco lepšího pípne. Předkrmené místo mám, celý den jsem si tady po každém záběru to vždycky prohodil hrstičkou, lopatkou, až se mi zlomila. No a na večer jsem to tady ještě prohodil napůleným bojlisem, tak uvidíme, co to udělá. Jestli ta noc bude magická, nebo ráno, a zítra mám ještě celý den, tak uvidíme.
co nakonec z toho bude. Jdeme udělat večeři, kafe a necháme se překvapit, co začínající noc ukáže. Povedlo se, vypnul se. Teď bylo něco. Pojď sem.
Vážení, tohle je ráno, jak má být. Pojďte se na to podívat. Celou dobu jsem snilo o aspoň takovéhle rybě tady. Chudák je trošičku dobitý, asi klovnutý od holavky, ale to ničemu vůbec nevadí. Vypadá to, že se z toho dostane. Tohle je topka. Pozor, víš, uteč. Uteč, pojď tady. Ryba. Je to konečně ta pořádná ryba. Pojďte se podívat na to. To je ocas obrovský. Máme ráno, udělal jsem si snídaní, ještě jsem ty pruty před snídaní přehodil, na den tam dám pupky s PVAčkem, těm kolím přes den moc nevěřím. No a výprava je u konce, pomalu, ale jistě. Neskutečná výprava, nikdy bych neřekl, že
se mi tohle tady podaří a mám z toho ohromnou radost. A je to příslib do budoucna, že to má smysl a že tady plavou opravdu poklady a že řeka ještě neřekla poslední slovo. Takže jdu se nasnídat, dám si poklidu kávičku, budu pozorovat tekoucí řeku a když nic nepípne, tak kolem 12. pomalu začneme balit. A je to náročné, ty ryby. Tak ještě poslední přehození ve 12 hodin do 3. Brutální jízda. Uvidíme. Tak ještě jeden rozlučkový. Tak je to za náma, balíme, po tom jednom kapříkovi už teda nic nepřišlo, ale to vůbec nevadí, protože jsme si ten víkend užili dosyta a fíčíme směr domov, takže jdeme balit, jdeme to nanosit všecko k autu, odvozit na vozičku, no a zkontrolujeme pak místo, jestli jsme tu něco nenechali ještě a zase někdy příště úvody, takže jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, jestli se vám nelíbilo, dejte hate, dejte dislike. Ono už to je jedno, no a zase někdy uvody. Čus!